Jmenuji se Filip Nukos, jsem předseda spolku Čemorák Ústí a zároveň městský šéf divadelní Větve. A já bych vám chtěl poděkovat, že díky vám a díky vašemu nadačnímu fondu pomoci zde můžeme po těch všech peripetích, které se nás dostalo vrchovatě od února, že můžeme zde hrát, že můžeme zde v kyně Hraničář mít svůj azyl, pokračovat i po těch 40 letech, 43. sezónou činohráku tady v Ústí nad Labem. Chtěl bych vám popřát krásné Vánoce a moc krát vám děkuji.